Klimatické změny dlouhodobě ovlivňují životy lidí ve městech. Nejinak je tomu i v případě Prahy. Institut plánování a rozvoje proto uspořádal konferenci, která se touto problematikou zabývá. Dnešní konference se týká takzvané zelené a modré infrastruktury, což jsou v podstatě opatření a technologie, které se zabývají výsadbou stromů, protipovodňovou ochranou, realizací hospodaření se šťovou vodou v ulicích, na náměstích, ve veřejných prostranstvích. Vlastně ten přínos této zelené a modré infrastruktury, tak jak je dneska i v zahraničí navrhována, je především v tom, že tyto systémy jsou takzvaně integrovány. V praxi to znamená využití vody i vzrostlé zeleně v rámci jednoho systému tak, aby se města nezahřívala a docházelo k jejich ochlazování. Aktivně přistupujeme k těm jednotlivým konkrétním věcem již dnes, takže se realizují konkrétní projekty, jako je zadržování vody v krajině, revitalizace vodních toků a vodních ploch, jsou to výsadby jak lesů, tak i výsadbu alejových stromů. Konference se zúčastnili také zástupci ostatních evropských zemí, kteří mají s řešením tohoto problému bohatší zkušenosti. Praha se takými může inspirovat. Jaroslav Šetlík, Televize Praha.